Mladí číšníci závodili v pěti boji. Bohumín vítal nové občánky. A pláž u jezera patřila Kalichfestu. Řidiči jezdí rychle, Bohumín proto instaloval další orientační měřiče. A ve zprávách také šachový festival, první pozdravy z letních táborů, tenisové čtyřhry i sokolky v Praze na všesokolském sletu. Vítám vás. Výstavba cyklostezky kolem Kališova jezera může pokračovat v plném rozsahu. Stavbaři vyřešili problém s nestabilním břehem v sektoru poblíž takzvané špice a pláže. Trasa propojí vyhledávané místo k letní rekreaci s ulicí Ovocná. Její šířka je navržená tak, aby vyhovovala pěším i lidem na kole, bruslích či koloběžkách. Desítky let se tu těžil štěrk a dozvuky jsou patrné dodnes. Teď zkomplikovali výstavbu plánované cyklostezky. V severní části Kališova jezera musel Bohumín operativně zrealizovat sanaci břehu s pomocí velkých kamenů a prosypu v horní části. V průběhu stavby jsme zjistili, že oproti původnímu zaměření došlo k posunu břehu, a to vlivem vodní eroze. To znamená, bylo nutné posunout cyklistickou stezku zhruba 2 metry severním směrem a aby nedocházelo k degradaci toho břehu, bylo nutné jej zpevnit. Tím, že se ta stavba připravovala tolik let, tak jsme byli překvapeni tím, že jsme v praxi zjistili, že asi o 2 metry se posunul břeh tím vymíláním. Museli jsme ho sanovat, možná to tam pro některé nevypadá teď příliš přírodně, ale myslím si, že to bude funkčně, že to zachrání tu stezku a další pozemky. Stezka i se sanací břehu za 14 milionů korun povede od ulice Ovocná až téměř k pláži. U takzvané špice se napojí na již existující komunikaci. Od pondělí 1. července výstavba pokračuje naplno v celém úseku. V průběhu sanace toho horního břehu Kališova jezera nedošlo k zastavení stavby cyklostezky jako takové, pouze se uvolnil prostor, aby docházelo k té sanaci, jinak probíhaly dále práce na rozšiřování stávající protipovodňové hráze, tak aby na ní mohla být umístěna cyklistická stezka. V prvé řadě chci připomenout, že ve všech anketách, které jsme tady dělali, tak letní rekreace se umisťovala na prvních místech. A pak už dlouhou dobu byl problém, že když ti návštěvníci tam přijíždějí, tak se míchají auta, cyklisté, chodci po Šunichelské a Šunichláci volali potom, ať tu dopravu sklidníme. Tak jsem rád, že se nakonec to podařilo vyřešit a tu stavbu jsme zahájili. Délka stavby 1,2 km, šířka pro multifunkční využití až 4 metry. V této části ale stavba zabírá překvapivě až 10 metrů. Je to proto, že spolu s tělesem stezky zde vznikne odvodňovací žlab. Svede dešťovou a povodňovou vodu z polí. Novinek je v místě víc. Připomenu, že prvotní věc byla to, že jsme od kamenolomu získali ty pozemky a že to bylo vyňato jako dobývací prostor a tudíž jsme tam mohli začít rekreaci rozvíjet. Teď dokončujeme a předpokládám, že v půlce července by měla být zprovozněno zázemí pro plavce, včetně toalet, sprch a občerstvení. Koupili jsme další pozemky tak, aby to provizorní letní stání na zelených plochách jsme tam mohli provozovat a nebyly tam takové zácpy. Výstavba stezky zejména pro pěší a cyklisty skončí na podzim. Funkční bude od příští sezóny. Její vznik Bohumín prosazoval řadu let. Protahovaly se zejména výkupy a převody pozemků od státu i soukromých vlastníků. Multifunkční měřič rychlosti na dalších dvou místech v Bohumíně. Řidiči se s nimi setkají v ulici ČSA poblíž bývalé Rybeny a v ulici Slezská ve směru z Nového do Starého Bohumína. Měřiče mají přispět ke sklidnění dopravy, po které místní volají. A že je rychlá jízda problémem, potvrzují čísla. Jen strážníci vloni za překročení rychlosti v Bohumíně rozdali skoro 300 pokut. Do pořízení dvou moderních radarů město investovalo necelých 400 tisíc korun. Jsou ve Starém Bohumíně a ve Vrbici. Do ulice ČSA se přesunul starší model. Přístroje ukazují rychlost projíždějících automobilů, shromažďují data a v případě potřeby by mohly sloužit jako klasické represivní radary. Orientačních měřičů je už 10.
Neúměrně vysoké poplatky zařízly chodník u Rušné výpadovky směr Dolní Lutyně. Mezi ulicemi Polní a Úvozní chtěl Bohumín letos postavit úsek pro pěší, tak aby nemuseli riskovat chůzí po krajnici. Jenže stát, přesněji ředitelství silnic a dálnic, si podle svého nového ceníku řeklo za pronájem plochy pro výstavbu 100 000 korun. To vedení Bohumína odmítlo a zkritizovalo státní aparát. Když by přečetlo náklady na odkup pozemků, se kterými počítal, dostal by se na sumu, která se blíží ceně celého chodníku. V rozpočtu měl pro něj 3 miliony korun. Realizaci chodníku v původní podobě proto město stoplo a hledá alternativní řešení. Špičkoví šachisté déle než týden hrají v Bohumíně. Ve sportovní hale Bospor probíhá do 7. července 7. ročník festivalu Open Bohumín, také letos s mezinárodním obsazením. Do 3 hlavních závodů se přihlásilo přes 200 šachistů z celého světa. Další desítky se představí v doprovodných soutěžích. Přijeli uznávaní hráči z Indie, Turecka, Číny, Íránu, ale i evropských zemí. Silné zastoupení mají domácí hráči a stejně tak sousedé z Polska a ze Slovenska. Zatímco třeba v loni byl favorit na vítězství jasný od počátku, aktuální ročník je velmi vyrovnaný. Na první místo útočí přibližně 8 zkušených šachistů. Vítěz bude znám o první červencové sobotě. Festival pořádá Šachová škola Bohumín s finanční podporou města. Slalom s rudlem směle zvládají, stejně tak prostírání stolu na čas. V nevšedních disciplínách závodili mladí číšníci z Moravskoslezského, Olomouckého a Zlínského kraje. Bohumínská střední škola v závěru června uspořádala číšnický pětiboj, soutěž, která v sobě snoubila zábavu, recesi, rychlost i dovednosti. 5 stanovišť, 5 úkolů, každý z nich v něčem originální a každý určitým způsobem spojený s profesí, kterou studují. Třeba závod s rúdlem měl motiv doplň sklad. Na jiném místě pro změnu uklízeli stůl a na dalším zakládali prostírání. Prověří je vlastně v té jejich dovednosti, zručnosti, jestli umí dobře servírovat polévky. Jo, máme tady vlastně 5 disciplín, tady vlastně se skloubí všechno, jak dovednosti, znalosti, zestolničení. Naservíruj polévku, jeden z nejobávanějších úkolů. Tác a na něm 2 porce. Takto vybaveni vzhůru na trať. Klikatá a s překážkami, dráha nebyla jednoduchá. Nejlepší zvládli za pouhé 24 vteřiny. Co nejrychleji proběhnout stanovenou trasu, která je z kuželu, ze slalomu a z podběhnutí překážky, naservírování polévky hostům a nesmí se udělat chyba. Co může být takovou chybou? Co třeba kapka na ubruse? Kapka na ubruse samozřejmě je moc velká chyba. Nás podle mě asi nejvíc bavil ten s tou bečkou, jak jsme tady jezdili, to asi bylo takový nejlepší, si myslím. A no, ještě máme před sebou tady polévky a ještě obměřování těch drinků. A máme za sebou už házení míčku, to nám šlo až teda na mě, ale jinak jsme to zvládli. A myslím si, že je to tady super, no. Na první pohled trochu laboratoř, ale všechno je jinak. Měřící válce prověří, jak přesný odhad míry budoucí číšníci mají. Od oka měli trefit do skleniček 2 či 4 deci, případně jiný objem. Odlili a následovalo kontrolní měření plus bodování. Ono je to jednodušší, když to lijete třeba z láhve, jo? Z těch džbánků je to strašně těžké jít do těch tumblerů, ale já myslím, že jsou šikovní. Že na to, že se teprve učí, tak je to dobré. V čem mají nejlepší oko? Tady to zatím vypadalo, že v těch malých panácích. Ano, ano, to mají. To si myslím, že jsou zkušenosti jakože životní. Přijeli nám školy z Olomouce, z Kroměříže, máme tady z Opavy hotelovku, z Poruby střední školy profesora Matějčka, no jako domácí samozřejmě a ještě máme tady školu z Karviné. Takže je 24 soutěžících, což je úplně nádherné na první vlastně ročník této soutěže. Bronzovou příčku obsadil tým domácí střední školy Bohumín, Tetiana Bonco a Tomáš Foltin. Stříbro a zlato putují do Olomouce s tím, že první místo obsadili Emil Mirga a Maru Nohavičková z tamní Moravské střední školy. Jak to má být
úsměvem na rtech. Rodina je místo, kde sídlí láska, tvoří se vzpomínky, přátelé jsou vždy vítáni a smích nikdy nekončí, praví jeden ze známých citátů. Rodinu založili páry z Bohumína, které vám představíme v následujících minutách. Přišli na vítání nových občánků. Komise pro občanské záležitosti ho s matrikou uspořádala v závěru června. V porodnicích v Ostravě a v Karviné je maminky přivedly na svět v březnu, dubnu a v květnu. V sobotu 29. června jim patřila obřadní síň Bohumínské radnice a slavnostní obřad. Provázel jim matrikářka Pavlína Ucháčová a předseda pořádající komise Vilém Banert. Jak smutný by byl svět, kdyby se ústavičně nerodily děti, které přece sebou přinášejí nevinnost, lásku a možnost být dokonalejšími. Vážení rodiče, vaším dítětem přibyl do naší společnosti další občan, pravda. Ještě mnoho a mnoho vody uteče, než se naučí všemu, co má správný muž a dobrá žena vědět a umět. Každá holčička, každý kluk, malí bohumíňáčci mají čestné místo v pamětní knize. Tentokrát do ní byli zapsáni Martin Chobot, Dorota Javořinová, Bára Šabacká, Oliver Moldřik a Sebastian Bílek. Nejsem jako paleček, tak mi plenky nedávej. Přineste mi nočníček. Bohumín věnoval dětem v upomínku album Naše děťátko, také říkánky, rámeček na fotky a nově nalepovací metr na stěnu. S jeho pomocí rodiče můžou časem sledovat, jak jim jejich drobeček roste před očima. Další vítání nových občánků plánuje místní matrika mimořádně na pátek 26. července. Cestovní kancelář Fontána otevřela 30. června. V neděli odjelo na turistickou základnu Bohumínského domu dětí a mládeže prvních 50 dětí na letní pobytový tábor. V návsi u Jablunkova v příjemném podhůří Beskyd prožijí 10 dnů. Vrátí se 9. července. Čekají je celotáborové hry, podniknou výlety, budou si užívat bazénu, sportu, soutěží i zábavy. To vše v obnoveném zázemí, ať už jde o stany, vybavení kuchyně nebo opravenou klubovnu. Bohumín s domem dětí na jaře investovali přibližně 3,5 milionu korun. V návsi se letos konají 4 turnusy letních pobytových táborů. Vystřídá se na nich přes 200 dětí. Tenisové kurty ve Starém Bohumíně hostily turnaj čtyřher.
Druhý ročník uspořádal tamní sportovně rekreační klub a opět pro širokou veřejnost. Zahráci navzdory tropickému počasí v sobotu přišlo téměř 20 hráčů a další zavítali jako diváci a povzbuzovali. Věkové rozpětí bylo rozmanité a skvělé výkony předváděli i ti, kteří jsou již řadu let v důchodu. Tenisové kurty ve Starém Bohumíně disponují třemi hřišti, která jsou stranou a ve stínu stromů. Fungují od roku 1989, dnes jako spolek, který poskytuje prostor stálým členům, nováčkům a nejvíce aktuálně uvítá mladé lidi, které by tenis bavil. Turnaj čtyřher nabídl nejlepším sportovní poukázky. Třetí místo obsadila dvojice Děngl a Kostruch z místního tenisového klubu. Druhou příčku duo Kika a Sitár ze Sokolu Rychvald. Nejlepší výkon podali a první místo obsadili pánové Šnapka a Lukoš z pořádajícího klubu. Téměř týden prožili v Praze sokolky z Bohumína, které město reprezentovali na 17. všesokolském sletu. Tyto snímky jsou ze slavnostního průvodu Prahou, jedné z prvních sletových akcí v hlavním městě. Členky TJ Sokol Bohumín a TJ Sokol Záblatí šly ve skupině Sokolské župy Beskidské Jana Čapka, do které obě jednoty patří. V týdnu sokolky navštívili řadu míst v Praze i v okolí, podnikli výlet například do Kutné hory. Nejvíc času jim ale zabralo pilování 12 hromadných skladeb. Jednotlivé skupiny z jednot po celém Česku bylo zapotřebí spojit v jeden celek. Ve čtvrtek a v pátek se ženy z Bohumína představily v hlavním programu v Edenu, ve skladbách Babí léto a V rytmu srdce. Pestrý hudební koktejl nabídl čtvrtý Kalich Fest. Tropické odpoledne doprovodila u pláže Kališova jezera v Šunichlu šňůra svěžích koncertů, včetně kapely ověnčené dvěma soškami Anděl a zpěvačky, která vloni bodovala na Colors of Ostrava. Festival spolku Město bohů přilákal návštěvníky z Česka i Polska. Podpořilo ho město a řada sponzorů. Letošní ročník je opět zajímavý, multižánrový, vystupují tady kapely od žánru ska po rock and roll, R&B, house, večer budeme mít zase DJs, takže já si myslím, že každý si přijde na své. Těch kapel v České republice, ale nejenom v České republice, ale třeba ve střední Evropě, dobrých je spousta. My se snažíme vybírat takové, které jsou možná trošičku podprahové, které lidi na první dobrou neznají, ale přesto jsou velmi kvalitní a to si myslím, že se nám kontinuálně daří všechny ty 4 ročníky. Vysloveně letní náladu u Kališova jezera doplnilo zázemí, letos pojaté jinak, s jedním hlavním pódiem a obřím stanem. Letošní ročník je zajímavý tím, že jsme prakticky vytvořili velký stan, ve kterém DJs budou hrát, je velmi pěkně vyzdobený a myslím si, že to tomu areálu dodalo opravdu takový ten punc prostě krásného detailu a myslím si, že máme nejlepší areál, jak jsme kdy měli za ty 4 roky. Je to krásné, prostě koherentní, uzavřené, takže si myslím, že co do toho areálu a stavby toho festivalu jsme to vymazlili opravdu na 100%. Na pódiu Kalichfestu vystoupila Lina Karo, která vloni účinkovala na Colors of Ostrava. Zahrála také karvinská parta Als Capones, plzeňské seskupení Doný Darko a finále večera obstaral královéhradecký band The Atavis, ověnčený dvěma soškami cen Anděl. Bylo to fantastický, fakt to super, fakt jsme z toho nadšení. My jsme z toho nadšení mnohem víc, teda musím říct. Diváci, jak na vás působili tady v Bohumíně? Nemám nic jiného než superlativa, fakt super, fakt jsme nadšení tady z toho. Teďka my vlastně chystáme desku, která by měla být v listopadu a teďka vyjde první single z nové desky, který by měl být třeba za 2 týdny, něco takového. Určitě sledujte naše sociální sítě, webovky, The Atavis, to se Atavis, prostě všude na internetu jsme, tam to budete číst a vědět. Oh,
Program má po celé letní prázdniny. Knihovna myslí na děti. Omalovánkový týden v dětském oddělení knihovny K3 v Novém Bohumíně prožijí od 8. do 12. července. Každý den, kromě středy, vždy od 13 do 17 hodin. Vyzkoušejte 18 jamek bohumínského adventure golfu. Skvělá zábava pro celou rodinu. V areálu u akvacentra Bospor denně od 9 do 21 hodin. Beletrie, knihy naučné, faktografické, taky knížky pro děti. To vše za pár korun. Knihovna K3 zve na velký letní antikvariát. Ve středu 10. července na náměstí před radnicí od 8 do 16 hodin. Užijte si atmosféru letního kina v parku Petra Bezruče. V pátek 12. července uvede francouzskou akční komedii Rychle a nemožně. Promítání začne v 9:30 večer. Úkoly hraničářů. Tajemná prohlídka bunkru jen za svitu petrolejky či šifrovací hra. Program pro celou rodinu. Naskok k hraničářům. Sobota 13. července od 14 hodin. Bunkr MOS4 Šedá vila. Ulice Slezská ve směru na Starý Bohumín. Zvou Klub vojenské historie a K3. Po zprávách připomínáme soutěž o náš narozeninový hrnek a dárkový voucher na kávu v Oblacích. Vychutnáte si ji v penzionu ve Věži. Navrch přidáme nový díl magazínu Hasiči. Užívejte léta a dovolených podle svých představ. Na viděnou. Milujete horko léto a vlahé teplé večery? Tak třeba právě vám přijde vhod nový díl soutěžního magazínu Kdo ví, odpoví. V něm zjistíte, jak si užít léto přímo ve městě, aniž byste museli cestovat někam daleko. A kromě těchto tipů nebude chybět ani možnost vyhrát volňásky do kina či akvacentra. Červencová soutěžní otázka zní, dokdy letos promítá letní kino v Bohumíně. Soutěžíme až do neděle 17. července. Většina dopravní infrastruktury se v posledních desetiletích rozvíjela zejména pro potřeby automobilů. Bezmotorová doprava stála tak trochu stranou. S cílem změnit tuto situaci a hlavně zmírnit počet střetů automobilů s cyklisty se začaly budovat cyklostezky. Jejich přínos je hlavně v tom, že kompletně oddělují úseky s pohybem cyklistů od vozovky. Vždy jsou označeny svislým dopravním značením a také doplňkovými piktogramy výstražného znamení a směru jízdy. Cyklostezky mohou být řešeny samostatně v rámci části silnice anebo společně jako stezka pro chodce a cyklisty. V takovém případě se nesmí navzájem ohrožovat. Je-li stezka rozdělena zvlášť na část pro chodce a pro cyklisty, obě skupiny musí použít pouze část jim vyhrazenou. Vzájemně mohou použít i druhý úsek stezky, ale jen v nejnutnějších případech, třeba při přecházení, objíždění a dalších. V místech, kudy vedou cyklostezky, jsou cyklisté povinni jich využít. Zároveň smějí jet pouze jednotlivě za sebou, v žádném případě ne vedle sebe. Samozřejmostí je dodržení směru jízdy, pro který je cyklostezka určena, pokud se nejedná o cyklostezku obousměrnou. Stezky pro chodce a cyklisty smějí využít i lidé se sportovním vybavením, jako jsou například kolečkové brusle. Taktéž i pro ně platí zásadní pravidlo, hlavně neohrožovat ostatní. Kritickými místy jsou přejezdy pro cyklisty. Ti se zde musí přesvědčit, zda mohou vozovku bezpečně přejet, aniž by ohrozili sebe i ostatní.
Největší změnou v porovnání s přechody pro chodce je, že cyklisté zde nemají před projíždějícími automobily přednost. Pokud ovšem z kola se sednou, stávají se chodci a situace se obrací. Ne vždy je cestování po cyklostezce tou nejpříjemnější variantou s ohledem na plynulost a kvalitu jízdy. Rozhodně je ale variantou nejbezpečnější. Stejně jako u vozidel na silnici je na cyklostezkách třeba určité míry ohleduplnosti a tolerance. Mějme proto na paměti, že se na nich nepohybujeme sami a hlavně ne každý je zručným a rychlým cyklistou. Tady se nacházíme v takzvané skromné izbě. Je to taková jenom část, kde se nachází tato milá postel, na které kdysi spával pan farář Žila, který tady působil před léty. Kde jsem si taky občas odpočal, protože trvalé samozřejmě pracovat, i když to je boží dílo, to nelze. Občas tady člověk zařezal. Někdy člověk i zaspal oběd, žena mě tady hledala, myslela, že snad jsem už nebožník. Jsem si tady chrupkal. No a pak tady jsou umístěny různé památkové předměty farníků, sošky, obrázky a jde, které by bylo jistě škoda někde zlikvidovat. A tak tady nabírají svůj čas a se s nich stanou taky antika, že? Starožitnosti. Některé už mají jistě přes 50 let. Konec konců já už sám jsem starožitník, starožitnost, protože už mám 70. Jsem farník z domu číslo 71. Tento dům, takzvané skromné stavení, je z poloviny 19. století a je pod kostelem. Žili tam lidé věřící, kteří pečovali o tento kostel, o tento chrám. Byl tam před námi žijící aktivní kostelník, nějaký pan Hugo. A zřejmě jsme proto i my zdědili tu péči a starostlivost o tento kostel, když jsme se tady před 20 zhruba lety nastěhovali. Tak k rozhodující akci na našem kostele jsme se rozhodli s kolegou, který je zedník, že začneme budovat něco ve věži. Věž a následná loď nad chrámem byla samozřejmě po desetiletí a snad staletí neošetřována se spoustou spadlé omítky, rozbitých cihel, poškozených všelijakých kousků, zdiva a taky pochopitelně od náletu, ptactva a podobně. Takže jsme museli vystěhovat snad několik vleček odpadů. A pak postupně jsme začínali oklepávat stěny kostela, natáhli novou elektriku, vytáhali několik set pytlů, ty jsme si ručně kopačkou namíchali, že? A omítali postupně téměř 6 let.
Tak pánové, tady se nám otevírá cesta do našeho studia San Barandov, do takového místního farního muzea, které vede po křivolakých schodek. Hned za dveřmi je strážce věže, tak bacha na něj. Tam je vstup do podzemí, ale ten je riskantní. To ještě není prozkoumáno. A necháme to příštím mladším. No my půjdeme dál nahoru. Postupně projdeme oblastí do půlky věže, kde vlastně je to tak bezpečné celkem. Dál už se to je po žebřících, tam už hnízdí ptáci a bydlí tam strašidla. V této části první je takzvaná zrestaurovaná kaplička svatého Františka. Svatý František je samozřejmě patron našich františkánů, kteří se ujali v roce 1890. Přišli na pozvání našeho otce biskupa Václava Františka Lobkovice z Panevník u Katovic. A ti se zde ujali té duchovní služby. Zde to bylo nutno pochopitelně všechno taky vyspravit, oklepat, omítnout. A přitom omítky a ostatní museli zůstat pokud možno v starobělém stavu. Čili ne nějaké významně hladké, ale aby to odpovídalo těm původním. V této kapli bylo na zdech vyryto spoustu iniciálů a jmen, ještě sahajících do období, kdy tady opravdu to bylo ještě funkční. Kdy tady život této farnosti byl před těmi desetiletími, ještě jistě velmi živý, do těch 48. 50. let. A ti všelijací uličníci asi toho věku pubertálního, že tady vyryvali svoje jména, svoje snad i holky, že? A tak dále. Takže když jsme tady to omítali, oklepávali, očišťovali, tak jsme zjistili spoustu adres, jmén a roky, které tam sahly do 30. 40. let. Takže to bylo opravdu takové zajímavé. Vystupujeme do našeho studia San Barandov, kde je spousta různých historických artefaktů, ať už to je počínaje torzem gotických oken, protože chrám byl původně gotický až do poloviny 17. století, kdy vyhořel. Pak došlo k přestavbě a k vybudování těchto pevných kleneb. Dívejte se, chrám je chrámem od půdy až dolů. Pochopitelně, že obřady se nebudou konat na půdě. Půda už je takový ten obslužný nebo nadbytečný prostor, kde je ve většině chrámů, kdekoliv, je nevyužit. No, mě to napadlo, že by tento prostor se mohl využít. Když ne, pochopitelně pro ty bohoslužby to jistě ne, ale prostě pro prezentaci těch různých předmětů, těch artefaktů, těch obrázků, že, které kdysi visely v každé domácnosti. No dnes lidé mají jiné požadavky a jiné představy. No tak by bylo škoda je zničit, zlikvidovat, takže tady mají pevné, klidné, důstojné místo. My jsme teďka nad chrámovou lodí, čili dole je chrám, především to ta rozhodující část, tam dál je potom oltář a co kněžiště, to je zatím to obrazem pod náma. Ale tady je vlastně pod náma sedí lidé, jsou lavice, jsou pomocné vedlejší kaple Panny Marie, je tamhle zase zatím
obrazem, za tím plátnem. A kaple Ježíše Krista je zase na opačné straně. Velmi hodnotné je dílo jistého hodináře, mechanický orloj původních časů, který se mě podařilo zrekonstruovat, opravit, doplnit a zde předvést. Rovněž po pořízení nových zvonů byl původní poslední zvon, který zůstal, protože ostatní byli rekvírovány za války, takže poslední umíráček, který byl ve věži, byl v té chvíli nepotřebný. Tak se nám to podařilo s kolegami snést dolů. Posvařoval jsem, vybudoval novou zvonici, zainstaloval i ty mechanismy původní a zvon je víceméně funkční, o čemž se můžeme konec konců přesvědčit. Takže v případě potřeby máme ještě náhradní zvonění. Nyní jsme, přátelé, vstoupili do první věžní místnosti, ve které se nachází celá řada různých hodin. Říkáme tomu proto takzvaný hodinový salonek, když nejenom hodiny, ale i obrázky a případné jiné domácí přístroje se zde nachází. O patro výš pak půjdeme a projdeme zase sbírkou starých radiopřijímačů a hudebních takových přístrojů a proto to má název hudební salonek. My jsme se už konečně dostali po těch mnoha schodech až do zvonice, která se sice nachází teprve v polovině výšky kostela, té věže teda konkrétně, ale přesto už to má svoji výšku a z těchto oken jsou pěkné rozhledy jednak na Odru a na polskou stranu a taky tamhle na Ostravu, na Beskydy, Lysou horu a podobně. Zvony, které zde vidíme, jsou ve zvonici 3, jsou teprve mladé zvony, několik let. Farnost, věřící, ale pochopitelně i ostatní příznivci, rodáci, příznivci, sympatizanti se několik let skládali finančně, až se nám podařilo nechat odlít postupně tyto zvony. Z nich největší je svatý Benedikt, prostřední je patronka Slezska, svatá Hedvika, a ten nejmenší je svatý Jan Nepomucký. Částka byla jistě nezanedbatelná, bylo to několik milionů, splácelo se to několik let, ale naštěstí již jsme další dobu bez jakýchkoliv dluhů a bez zátěže. Thank you.
Tady je poutník, který cestuje po poutích, že? Je to poutník, který na tomto kole jel do Mariacel, že? Z Bohumína. Pejsek se chce projít. Pejsek je zakopaný, ten, co tam musí. Ale když se třeba dívám na internet, tak se objevují různé zprávy, které za dobré nepovažuji. Ministr zdravotnictví uvažuje o zvýšení poplatků z těch 35 na 50 u specialisty. Ještě funguje, to bylo jedno z největších rady, co se vyrábili v Rokovice. Třeba nějaká informace. V kostele, tak jak říkám, hledám tady, je to setkání s Panem Bohem, hledám tady svůj klid, svůj mír v duši. No a co jiného mi potřebuji? Já tu nehledám žádné majetky, žádné jiné, nějaké požitky pochopitelně, ale tím, co se tady angažuji, co tady vytvářím a vyvádím, chci nalákat nebo alespoň upozornit národ, lidi, že existuje taky jiná dimenze života, než jen se honit od rana do večera za penězmi nebo za nějakými jinými statky. To všechno půjde pryč. Nám zůstanou jenom 4 prkinka. Je to můj způsob žití, můj způsob jednání a ten má evangelizovat. Bohužel se to nedaří. Byl bych rád, abych aspoň jednoho člověka za svého života evangelizoval, aby pochopil, že je to lepší, jo? Ale jako k tomu musí dospět zřejmě každý sám časem.